Johana Marková zvládla první kolo kvalifikace tady na ITF turnaji v Praze, když porazila Petru Krejzovou v poměru 2-6, 6-3, 3-0 a následně skryči. Tak Johano, jak jste to viděla dneska ten zápas, tu část, kdy se hrálo? No, moc dobře ne, moc jsem to necítila dneska. Přišlo mi, jak to vysvětlit, ten můj pocit. Byla jsem na kurtě, ale přišlo mi, jak kdybych tam nebyla trošku, jako takový, nějak jsem to necítila, možná to bylo malinko ovlivněné tím, že jsem včera hrála vlastně single double v hale na betonu na lize, takže možná to bylo tím malinko ovlivněné, i když teda naopak by to měla být výhoda, protože ten kurt byl teda dneska dost betonovej, ale takže ten, mám z toho zápas takový smíšený pocity, moc jsem to necítila, moc mi to nešlo. Ale snažila jsem se jako hrát do posledního míčku a vyplatilo se to, no. Ten úvod vám tam nevyšel, tak to tam bylo špatně teda? No, tak tam bylo špatně úplně všechno. Podle mě servis, údery, tam vůbec nic jako nešlo tak, jak by mělo. Spousta chyb, kousky do autů, no. Pohyb taky nic moc, byla jsem dost nervózní z začátku, takže tam nešlo vůbec nic a podle toho taky ten výsledek toho prvního setu. No. Jak se vám tady hrálo, jak se vám tady líbí a jak tady to zázemí a tady to všechno? Je to doma, tak co k tomu říct, já to tady mám ráda. Ráda tady hraju, dneska teda jsem byla nervózní, no, ale jinak to tady úplně zbožňuju. Hraje se mi tady dobře a Je to rozdíl, když hrajete doma, nebo když hrajete někde jinde, takže já se tady ten týden vždycky užívám. Tak díky moc.